Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude o mojich vánočních dekoracích, hlavně o zdobení stromečku a tady vůbec všechno, co jsem si tady vytvořila, jau. Co jsem si tady v pokoji vytvořila, takže takový blbůstky, co jsem se třeba nakoupila, nějaký dekorace a tak. No a za mnou je tady můj stromeček, takže takhle dopadl a vy se můžete koukat, jak jsem ho teda zdobila. A co jsem tady ještě dalšího přidala. Jau! Potvoro! Potvoro! Jumele, potvora! Jumele, potvora! Jak už jsem mě do palce. Takže se pustíme do zdobení vánočního stromečku. A já se omlouvám za ty rány venku, ale taťka skládá uhlí, takže mi to hází víceméně pod nohy. Do sklepa, takže se omlouvám za ty rány, mám to za chvilku přestane, už to bude mít. No, stromeček mám teda tady, nevím ještě kudy ho vytáhnu, asi tudy. To bych bude asistovat. Jsou jeho první vánočevý. Tak mi to teda budeš pomáhat, jo. Tak já mám teda tady ten bílej stromeček, který se mi fakt strašně líbí. A jemu taky, u ní. Ano, a mám skvělá hračka. Tak, počkej se, no, asi mi bude šplhat po stromečku, tak to bude docela se nadat. Tak. Stavíme stromeček, potřebuji dát stojan. Ne, to bíku. Nech pojď stromeček. A bože. Tak, to bude stát. Stojí, Ježíši. Stromeček, vidíš? Stromeček. A bože. To bude díl. Jsi teda pomocník. To bíku. Uhni. Dej stromeček. Au. Pojď sem. Pojď se mnou. Pojď. Musí hrát nějším jiným, ale ne se stromečkem. OK. A čo, pojď, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Dobře, s ním to nepůjde, takže jeho jdu uklidit a sama jdu zdobit. Efektivně využít krabice z drahnozlosu. Stojám pod stromek. Pesla. Ale jak to mám postavit asi takhle nějak. A to bude držet. Jo, drží dobrý. Tak nějak takhle to jako bude. Asi. To ještě poupravím. Musím to asi zdobit. Tak, tady mám teda zdobičky. Takže začnu světýlkama a já mám tady tyhle ty z jesku, takový letky. Je jich tam 50 a mělo by to být dlouhé. No, přes 7 metrů dlouhý. A v tomhle nejsou světýlka, v tom jsou nějak, tam nějaký bordel nastrkaný, nevím, proč to mám tady. Takže ty tady mám někde zvlášť, evidentně. Tohle taky netuším, co to je, bojí se. A, jaké ozdobičky? Takže to bude někde tady v té kupě. O, jo, tady jsou. Ha, světýlka. Bezva. Takže rozmotávat každý rok, že jo? Klasika. Ale já to mám dobře smotaný, takže to nebude zašmodrchaný. Tak to má takovou zajímavou přípojku. Dobrý. Tady nám začínají světýlka bezva. Tak já nevím, jestli začnu asi od spodu. No, jenom 5 metrů je dlouhá ta šňůra, že jo? Jdeme nějak takhle jenom. Právě spíš to musím asi rozsvítím prvně. Ale to vypadá líp. Třeba takhle.
tak nějak prťavá oproti tomu stromečku. Tak teďka najdu ozdobičky, ty byly tady někde. Jo, takže mám tady takový modrostříbrný a uvidíme si, jak tomu budou ještě takový ty růžový. Nevím, ty bych možná dala už někam jinam, ty už mi k tomu moc jako neladěj, takže ty dám, ty někam využiju snad. Tak a měla bych tam mít ty hášky. No a jdu rozmisťovat různě, takže tady ty jsou takový hlad. Jsou krásný. Co myslím z rosmena? Tak. A systematicky. Tady to rozvěším, to nějaký rozházený. Jo. Co? Tady to jsou. Tyhle, tyhle jsou úplně nádherný. Teď se k zatím. Tak. A nevím, jestli na to dávám ještě něco. Už si už nedávám. Takže ono, když se to rozsvítí, tak je to fakt hrozně pěkný. No, to děláme. Ještě mám tyhle z toho věnce mi zbyly. Tak tyhle tam můžu ještě jakože dodat. Že ty tmavý jsou fakt hrozně pěkný a jsou tam, tady ty světky tam moc nevyniknou. Takže já si ho přesunu teda tam, kam ho chci, teda sem. Tak, stromeček je hotovej. Vůbec co? Tak, a jdeme na další dekorace. No a já jsem si v Housebuzzy byla nakupovat nějaký dekorace, takže jsem si koupila tady takovýhle kuličky. Jsou takový polystyrenový kuličky s takovýma stříbrnýma špitkama. Se mi hrozně líbily. Dostala jsem nápad, že bych to mohla nasypat do nějaký vázy. Takže jsem si koupila takovouhle. Ta bude pak pěkná třeba v létě i na kytku. Tak já si to odloupnu tady ty srajdy, který pak nesnaším. Nevím, proč to lepiju na sklo. Jo. Fakt. Nechápu. To by nikdy totiž nejde odlepit. A střelte mě. Ne, zastřelte ty, co to tam dali. Idiot. Takže tady do té nádoby přesypu ty kuličky, které jsem vysypu z sáčku, nevím, patku. Tady je nějaká do té džoura. Jo, aha, tady. Aha, tam patří. Okay. Už vidím, jak tady budu všude zbírat ty kuličky. Kuličky rozbaleny a nasypu je teda do té vázy. Uhu, to je hustý. To se mi líbí. Kuličky mám ve váze, padá to docela pěkně a kuličky všude taky po mně. Pak jsem si k tomu koupila takovýhle, já tady nenapadá vytisky, takovýhle, to teda uměla vánoční hvězda a to jsem do toho chtěla zapíchat, jenom to ustřihnu, pokud to půjde. Takže tohle teda zkusím nějak ustříhnout, nevím jak moc. To má tady všecko k sobě. Si jdu pro nějaký kleště, protože tohle asi ne, protože tam je drátek. Tak, mám štípačky, fajn. Jestli to bude. Jo, to nevím. Jde to. Troška síly, tak. No a budu, já si to prvně nastříhám. Tak, květy mám. No a já to vlastně takhle zapíchám do těch kuliček.
nachápanej. Hodně. Mně se totiž strašně lehký. To je skvělý. Takže tady všude jsou samý kuličky a vypadá to teda takhle. To se mi fakt líbí, to se mi líbí teda, to je fajn. Tak, pak tady mám takovejhle řetěz, no a ten dám teda takhle natupený. Tak. Ty vole, já jsem si kopla do té vazy a rozsypala celý ty kuličky. Takže takhle to prosím teďka vypadá. Takže znova, sbírat kuličky. Ach bože. No a já jsem si tady ty světýlka koupila ještě jedny a ty si chci dát teda tady takhle na parapet. Takže jedem tam a měla by to dosáhnout snad tady k té zásuvce. A když to má 5 metrů rozlušku, tak určitě se nemusím bát. No jasně, tam se to vyjde 10x. Testujeme si svícení, ale až asi večer, nevím.